Tohle to jsou krásné semínka salátu. Salátu Zlatý rekord, ale v podstatě jsou ty semínka salátu hodně podobný. Jsou velmi lehký, takhle jemný, takže po jednom je určitě set nebudu. To znamená, že na vlhčený substrát tímto způsobem posypu semínkama a znovu posypat jemnou vrstvičkou substrátu. A pak už stačí jen opatrně, ale pečlivě zalévat. Teď vám ukážu, jak vypadá salát za 2, za 3 týdny. Takhle vám krásně naroste, hodně hustě. Pokud si ho ještě rozpikírujete, to znamená rozložíte na součástky, na ty jednotlivý rostlinky, tak potom bude vypadat takhle a už tuhle jednotlivou rostlinu můžete zasadit do záhonu. Tak, že tady mám takhle očištěný kořínek od hlíny, abyste věděli, jak vůbec vypadá kořen salátu. A teď ho zasadím. Vy ho samozřejmě nemusíte nebo neočišťujte, nechte ho v tom valu. Zase do vlhké půdy, aby krásně nasál potom vodu, když ho budete zalívat. Půdu okolo salátů občas prokypřete motyčkou a vyčistěte od plevelu. To je moje oblíbená činnost na zahradě. Jo. Tady se mi na záhon vloupal nezbedný černosemenný Simpson, kadeřavý salát, říká se mu také slezský v Čechách. Asi když jsem tady sázela ty malé sazeničky, tak jsem si nevšimla, že je to něco jiného než tenhle ten speciální, který jsem vám chtěla ukázat. A to je salát s trošku legračním názvem jedikule. Záznamy o něm jsou už před 1500 lety. To je docela stará odrůda, teda salátu musím říct. Ale podívejte se, krásně dekorativní, vypadá trošku jako římský salát. Tak tohle je bronzová krása, americký Bronze Beauty. Rok 1947, celoamerický vítěz výstavy. Když roste nebo když ho sázíte, je úplně hnědej. Vůbec není na políčku vidět. A jak sílí, jak roste, tak získává tuhletu zelenou barvu. A je takhle krásně duhovej. Velmi oblíbená odrůda salátu Král máje. Takhle krásně fialově zbarvená po těch okrajích je proto, že reaguje na chlad a vytahuje vlastně červený barvivo, antokyany. A málem bych zapomněla na svoji oblíbenou partu římských salátů. Tohle je úžasně duhový velmein, ten má takový jemňonký listy. Tady už tvoří takovou tu štíhlou úzkou hlavici gelbus, tak jak to znáte u římského salátu. A tohle je velmi houževnatý Little Gem. Pouhé 3 exempláře, ale těším se na ně. V salátu je síla a salátů existuje nespočetné množství druhů. Já myslím, že stojí za to je vyzkoušet na vaší zahradě. No a taky v kuchyni. Promiňte, to tedy ještě není všechno k salátům. Letos moje velkosalátová produkce se opravdu osalátila. Tenhle ten salát gelbus, jak byl ještě malej v té partě, tak je velký, hodně pršelo. Já jsem to taky hodně zalejvala. Pak tady velmein patří mezi římské saláty. Poznáte to podle toho, že listy jdou nahoru a jsou takový uši a má dokonce i tohleto duhový zbarvení. No a pak tady mám, dáme pozor, blondýna z Paříže, je krasavec, co? Tohleto je stará česká odrůda dětenická atrakce, takový klasický salátek. Pak tady mám jednu takovou varietu 4roční období. Jež ten je krásný. Takovej jemňonkej, křehkej, malinkej. No a toto je, prosím vás, takzvaný kropenatý salát. Patří mezi odrůdy, kterým se dřív říkalo krvavé. A z těchto salátů se potom křížily a různě pěstovaly další a další odrůdy, které už neměly tohleto zbarvení kropenatý. To bylo vlastně nežádoucí. Ale dnes, jaká to nádhera na zahradě a potom v salátu. Taková malá vsuvka. Jestli pak víte, jak se řekne český salát. To se dozvíte v mé nové knize.